Upozorňujeme předem, že tento pořad není vhodný pro děti a mladistvé. Ale jestli se chceš podívat, tak se podívej, mě to je úplně uprdele. Takže já vás zdravím u svého dalšího let's playe na hru Far Cry 3. A bez dalších vymrdaných keců budeme hrát. Jo, tam to jde. Co jsme to dělali naposledy? Jo, naposledy jsme ulovili nějakýho divočáka, našli nějaký rostliny a samozřejmě jsme ještě byli na té věži se signálem. Good. Jo, Then rušičkou. bend nature to your will. I will teach you. Now use the plants you found. Craft 2 syringes. Budeme potřebovat. Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods if you are lucky. Now, use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry. Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes. Yes. One last thing, the tattoo on your arm. It is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior. You progressed along the path. Let me show you how to add to them. With each tattoo, a skill is mastered. You can choose to learn skills in 3 different areas. Now, I will teach you the takedown. It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tattoo will grow. Choose another. You have done well, Jason. The tattoo. Někdo nám volá. Hey, Felipe, we are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Come, have some fun. What the hell? Lisa! Oh, shit. Líza, jo? We have to get her back. Come, follow. Vlastně ty vole už za tebou běží. Tak na to šlápni, kurva. Jedem. What's this outpost they've taken Lisa to? The outposts are strongholds found throughout Rook Island. Fastest pirates hold them to control the surrounding area. So we're heading into a fight. Yes, a worthwhile one. Rescuing your friend will kill 2 pigs with 1 stone. We are at war with Vass. Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island. We conquer one for Rakyat, the area becomes safer. This means faster travel for everyone. New opportunities to develop your skills as a warrior. Who's in the truck? Rakyat warriors, the true Rakyat, who live at the heart of the island. The Tatau will help them to trust you. Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends. My brother. This is the only way to get them back alive. You escaped the slave camp. You survived. It is time to fight. We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not act. That is the difference. All right, let's do this. Like you, I was once a stranger. Jdem na to. You are not alone, my friend. We will wait for you to begin the attack. Známky k výrobě. Jasně, dobrý. Já se potřebuju výroba. Jasně. Pouzdro na zbraně, peněženku, obalná injekce, jasně. Semky na munici. Tohle se šípama. Dobrý. Dovednosti.
tady kurva jo, tak mě neser. Aha. Jasně. Trakce, jasně, dopravní. Jasně, dobrý. Co jsem to sakra chtěl? Jo. C4, mini. Dobrý, tak to jdeme na to. Máme zaútočit na nějaký dementní tábor. Plný takovejhle čuráku, jak tamhle ten debil stojí. No to se zvědavej, ty vole. Jak ty zmrdy porazí. Další kokot na obzoru. Sakra. No dobrý. Krapet mě blbne myš, takže se omlouvám, když se to kousne. 3 kokotí. A ještě nějaký tady jsou určitě. 4. kokot. Ještě nějaký kokot. Jo, takhle. Oho, to je zajímavý. Tamhle je další kokot. Lisa, I'm coming. Připíš ty vole, že jdem za Lízou. Ještě ty vole. Hlavně nenápadně. Hlavně nenápadně. Počkat, tohle je všechno. Takže 5 kokotů. 5 kokotů na... abychom je zabili. Tak jo, jdeme na. To máš ty čuráku. Oh, yes! 2 jednou ranou. Co ty kudo? Cípni zmrde. Bav. Tady jsem, ty piču. A kurva. Do prdele! Tak to se nepovedlo. Tak ještě jednou, to jsem krape zazmatkoval, to se omlouvám. Píčajna kurevská. No. Tak jedeme ještě jednou. No, you must fight. A vy kundy pojďte za mnou, ať tam nejsem sám. Sice jich jenom 5, ale i tak. Nějaký čokl, jo. Vysmradí. Takže jeden kokot, další kokot, další kokot. Vlastně 5 jich tady bylo, tak ještě kolem 3, abychom odhalili. Už děláš prdel, co to bylo. Nějaká teleportace, vlastně hovna 3, takže 2 ještě. Tamhle je další kokos. A tady je ještě někde ten čurák. Jo, tady je. Tak jo, já se s tím srát nebudu. Počkej, já to obejdu. Já jim tam položím C4. A pěkně jim to tady vysmáhnu. Ukáž. Tak ne, já si tu nevím, ty vole. To je to.
chtělo by to nějaký výbušniny. Aby jim to dělalo trochu bordel. I'm getting bored now. No nic, sedu na to vážení. A jdeme na věc. Sakra, já se tady kousl. Sakra, to vidím mrdělý. Chcípni, bastarde! Co, jak do prdele? Co svině? Oni nám zabili jednoho. No nic, seru na to. Vy debilové, koukejte se taky schovávat. Ať vás nezabijou, kokoti zasraný. My se neúspěšná. Lisa, I domů, že se tí debilové neumějí schovávat. Takže jeden čurák je tamhle. Jsou ty další. Tamhle je další, takže ještě dva. Odhalíme ještě dva. Dva kokoty ještě odhalíme. Relay, tenhle ten mrt. Tamhle někde. Co já na ně seru, ale já jim tam dám všude C4, kolik jí vlastně máme? Jenom jednu? Ses posral, ty vole. cool down hot. Someone just fucking shoot me. I'm getting bored now. Pojď ty sráči. Lisa, I'm here! Ty vole, já ho zabil skrz, jo. Do píči. No mi dělej. Ještě je tu poslední zmrt někde. Jo, tamhle je. A je to. Konečně do prdeli. Toto trvalo do píčí. Kde musím se krčit. Lisa, where are you? Ej, Lízo, do prdele, kde seš, holka? Jeden dovednostní bod ukáž. Co si dáme? Aj, Lízo, kde seš ty pičo? Holka, kde jsi? Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now! Tam řve úplně do prázdna. She's not here. The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? She escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there. She escaped. Utekla. Jason,
You are worthy of the Tato. Worthy to walk the path of the warrior. We found one of your friends at the colonist's house. Dr. Earnhardt to the west. Oh, but do not worry. Is he safe there? The doctor will be waiting for you. To the west. Did he tell you which friend? No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you. No. Dobrý, no. Tohle si vezmu. Si ještě vezmu. Jo, já ještě jdu ven. Tamhle jsou nějaký věci. Jo, tady je truhla. To spíš bedna. Tady je nějaká pičovina. Tady jdem dovnitř. Takže prodáme ty kraviny, co jsme nazbírali. A teď si... Já si vezmu asi spíš tady ten. Jenom přece je takový lepší. Dáme na něj kulišour. A jdeme dál. Otevři. Sezame, otevři se. No. Takže mapa. Aha. Já si půjdu semka osvobodit se, no ještě. To bude nejlepší nápad. Potřebuje nějaký auto, vykundy. Díky. Tak jeden tu. Ty vole, ty taky umíš řídit, kámo. Závody ne, díky. Aj. Ty vole, kudy ma to bereš? Dobrá hudba. Moment. Au. To se nepovedlo. Ja, sakra. To jsou ty zbrči. Oh my shit. Počkej, já je zabiju zbrči. Kde jsou? Sípáků. Mrde. A máš to. Dobrý headshot. Ne tak cíplotina. Jsi zásobník. Bedný. Nějaký čokole. Dobrý, my se musíme dostat hned. Jo, i tam.
Musíme si hlídat prdel, protože tady projíždějí hlídky, takže abychom nenarazili na ně. Uděláme si procházku lesem. Dobrý, slyšel jsem auto, ale v pohodě. Co? Konopí? Sakra. Ty vole, to bylo vofou. No nic, jdeme dál, kurva, fix. Jo, to co jsem čekal je tady. Je tady ten zmrt. No, potichoučku zabít. Tichoučku znamená potichu, ale že na ní teďka vystřelit. Chlastej seď a chlastej zmrde. To jsi nečekal, co? Nečekal. No, takže co máme tady nějaký věci? Nemáme tu věci. Tamhle v té píčovině budou další zmrdy. Je tam někdo, halo, je někdo doma? Jistě, že je někdo doma. Pojď sem, sviňáku. Oh my God! A je to. To jsi nečekal, co? Zmrde. Drahukom. Ty vole, já budu bohatý. Ne, ta poslední truhla. Asi je nahoře. No tak, uděláme takový skok. Plný hovno je tady. Tak jo. Jdeme dál. Jsme u toho, tak si vyrobíme si, musíme sakra léčit, jo, mám 3 dokonce, dobrý, já už jsem to viděl, a znova to vidět nepotřebuji. Tábor dementů, čhůráků, kokotů. Tu jsou zmrdí, oni mají odstřelovače. Musím opatrně. Aby mě ten mamrdne, to neviděl. Dobrý, zatím v pohodě, klídek. Nic nemusíš mrčit. Já si tady jenom přišel kouknout, jak to tady vypadá. To tady zase někdo hejtuje, nebo co? No, hovno si budu promluvit potom.
Dobrý, jenom projeli. Jo, tamhle je dole díra, dobrý. Půjdu radši dolů, než abych skočil, ale málem co tam. Výborně, všechny poplachy zlikvidovány. Teď to udělat tak, aby se mě nevšimli potom možná. Vole, já mám chuť na toho dementa vystřelit teďka tady toho. Nebo na toho odstřelovače. To by byla hitka, ty vole. Přimačkuj se na zem. Dobrý, jdu. Oho, šitý, dobrý. Půjdu a zlikviduju tamhle z toho mamrda. I'm sick of this place. This island and everyone on it can burn in hell. Ty vole, jak se mi ani nevšimne. Ty vole, tak to bylo. To nebylo 3 dní. Zabití. Tam ještě osvobození bez odhalení. Uděleno několik XPček. Dovednostní bod, budeme využít. Likvidace, odtažení. Yes, naučit. Dobrý. Lej, ty vole, otevři to. Výborně. Jsme uvnitř. To ještě nějaká pičovina, to ještě je. No, tady je lékárnička. No, tam ještě nějaká idioma. Nějaký zdroje, tak si tam půjdem koupit. Hovno koupit, teda vybrat. Taky plácám píčoviny.
continue on the path of a warrior, you should take a look at the charts on the bulletin board. Come on, do this. It's all me. This No. is all me. Padej dovnitř. Teďka ještě prodáme ten zbytek. A brokovnice. No, jasně. Jaké kulomety ukáž. Nemám na to. Máme to prachy, speciality, opravování, reflexní luk, ten si koupím bez. A já teďka ne vlastně, počkám. Já ještě vybavím, jestli to půjde kolibátor. Jo, to později. Já mám nějakou slovo. Kam půjde? Ty vole, až tak daleko, jo. No, tak to asi necháme na příště, dáme a pánové. A já se asi pro teď s vámi loučím. Ještě si to uložím. No, takže děkuji, že jste toto video a let's play shlédli. A když tak, jestli chcete, tak můžete dát like a když tak i nějaký komentář. Takže díky za pozornost a